Strakonické Renerovy sady se po roce opět proměnily ve výstavní síň pod širým nebem. Druhý ročník akce Sochy pro park stejně jako v loni připravilo občanské sdružení Sunshine Cabaret. Letos se do sochařské dílny zapojilo 11 umělců, z toho 8 je regionálních a 3 z Prahy. Pod jejich rukama vznikaly neobvyklé skulptury nutící k zamyšlení, například sluneční paprsky pronikající korunou stromu, kytka vyrůstající z popelnice, memento zanikající zemědělských usedlostí, deštník zavěšený ve volném prostoru či neobvyklá ptačí krmítka, vytvářející zajímavou optickou hříčku s glorietem Renerových sadů. Návštěvníky vernisáže zaujaly rovněž 3 sádrové brašny Jakuba Fridrýška, jakoby odložené pod stromy. K tomuto dílu autora inspirovaly vzpomínky na dětství, kdy v tomto parku cestou ze školy často odhazoval tašky s učením a šel si hrát, nebo když ráno potkával muže kráčící se svými brašnami do továrny. Nebo jako obecně se to dá chápat jako nějaký břemeno, který si sebou nesem a můžem ho tady zanechat a jít si dělat piknik třeba v parku. Sochařská výstava v Renerových sadech společně s komentovanou prohlídkou autorů skulptur nebyla jedinou náplní sobotního odpoledne. Malí i velcí návštěvníci parku rovněž ochutnali veganskou stravu, dozvěděli se zajímavé informace od pracovníků ekoporadny, mohli se také zapojit do tvořivých dílen, vyslechnout pěvecký sbor Hlasoň, večer zhlédnout Formanův film Černý Petr, či jen tak poklábosit při pikniku. Hrozně nás těší to, že se sem třeba začali lidi rozkládat deky, přišli rozkládat deku, nebo posedávají tady partičky a nejsou to jenom partičky jako opilců vracejících se z hospody, ale že prostě lidé tady ten čas tráví víc. Věříme tomu, že to je lepší, než to bývalo určitě a rádi bychom, aby to bylo ještě lepší. Jsem nadšený, že vlastně tady bují občanská společnost a že i park, o kterém se často zaslýcháme, že se v něm lidi bojí, tak vlastně, že to není pravda, že se tady můžeme svobodně pohybovat, že je to jenom na nás, jak a z čeho máme strach a jsem rád, že prostě se tady můžeme setkat společně. Sochy pro park tvoří součást dalšího pásma akcí, které Sunshine Cabaret nazval Park Open. Jejich prostřednictvím hodlají organizátoři Renerovy sady postupně oživovat. Plánujeme ještě během léta několik promítání a možná třeba nějaký design market nebo blešák, něco takového, ale to ještě je budoucnost.